Malíř Johann Borg zmizel před několika lety beze stopy ze svého domu na ostrově Baltrum, jednom z Frýských ostrovů. Johanova žena Alma mi později darovala deník, jenž našla mezi jeho písemnostmi. Deník a Almino vyprávění jsou základem tohoto filmu. MGM uvádí Hodina vlků. V českém znění Martin Stránský, Dana Sedláková, Hana Talpová, Dagmar Čárová, Petr Oliva, Jaroslav Horák, Bohuslav Kalva, Ernesto Čekan a další. Překlad Dana Hrbková, produkce Lucie Haviárová, zvuk Alexandr Vrbata, dialogy a režie Petr Švéda. Ticho! Pozor! Kamera. A jedem. Ne. Nechci se k tomu už vracet. Máte přece ten deník. Zajímá vás, proč jsem tady zůstala? Žili jsme v tomto domě spolu skoro 7 let. Na zimu se můžu přestěhovat na pevninu a pracovat tam v jednom krámku, tak jako dřív před lety, když jsme nevystačili s penězi. Podle doktora by se dítě mělo narodit už za měsíc. Naposledy mě prohlížel v květnu při naší poslední návštěvě na pevnině. Byl pátek, to si dobře pamatuju. Bylo už pozdě. Kolem 10, myslím. Ale venku bylo ještě světlo. Ano. Měli jsme v plánu zůstat tu do srpna. Chtěli jsme být nikým nerušeni. Johann se nerad s někým stýkal. Měl strach. Já toho moc nenapovídala. A to mu vyhovovalo. Jo, měl to tak rád. Přijeli jsme sem 3 ráno. V chatrči na pobřeží jsme našli trakař. Měli jsme radost, když jsme spatřili před naším domem rozkvetlou jabloň. Později jsme objevili něčí stopy v květinovém záhonu pod okny kuchyně. Johanna to mírně znepokojilo, ale nevěnovali jsme tomu pozornost až do chvíle. Byli jsme šťastní. Šťastní, že máme opět svůj domov. Johann byl poněkud rozrušen. Ostatně jako vždycky, když se mu práce nedařila. A v té době se mu opravdu nedařilo.
hodně špatně spal. Měl strach. Bál se tmy. V posledních letech se to zhoršovalo. Mám nápad. Jaký? Nakreslím tě. Ne. Ale ano. Ne. No tak dovol. Ne. Běž, sedni si tam. Ne. Tak běž. Ne. Jen běž, boubelinko. Sem? Ne, blíž ke mně. Ano. To je ono. Nestudí to? Ne. To je dobře. A sedni si přirozeně, ne tak strnule. Pěkně se uvolni a poodhal ramena. To je ono. Rozpust si vlasy. A dej si je stranou, ať je vidět, čí je. Tak, to je ono. Kde mám ty brýle? Kruci. Nožička je zase ulomená. Nehybej se. Vydržíš tak chvíli? Kdyby to šlo, maloval bych tě den co den. Ahoj.
Něco ti ukážu. Nikdo to nikdy neviděl. Moje kresby. Tento se objevuje nejčastěji. Je prakticky neškodný. Myslím si, že je homosexuál. A pak jedna postarší dáma, co hrozí, že si sundá klobouk. A víš, co se pak stane? Ne. Odhalí tak i svou tvář. A tady. Ten je z nich nejodpornější. Říkám mu ptačí muž. Těžko říct, jestli je ten zobák pravý nebo jen maska. Je mimořádně rychlý. Jakoby byl spřízněný s papagenem z kouzelné flétny. A ti ostatní? Samé šelmy, hmyz. A pak tenhle pavoučí muž. A tady. Školomecký učitel s rákoskou v kalhotách. A pak všechny ty tlachající bezcitné ženštiny. Vydrž to ještě chvíli. Za hodinu bude svítat. Pak můžem klidně spát. Minuta někdy trvá celou věčnost. Teď začíná. Deset vteřin. A ty vteřiny. Jak dlouho se vlečou. Minuta ještě neuplynula. Ale co na tom se jde? Řekni něco. Povídej si se mnou, Almo. No, víš, už dlouho o něčem přemýšlím. Posloucháš mě? Žijeme spolu už 7 let. Ne, to jsem nechtěla říct. Už to vím. Když jsou lidé dlouho spolu, nezačnou se sobě navzájem podobat? Nakonec toho mají tolik společného. Nejen jejich myšlenky, ale i tváře dostanou podobný výraz. Čím myslíš, že to je? Přeji si, abychom spolu zůstali tak dlouho, až se naše myšlenky prolnou a naše tváře stanou stejně drobnými, seschlými a vrázčitými. Co si o tom myslíš? Ty spíš? Johane, pojď, půjdem si lehnout. Pojď do postele.
Tak pojď. Dobře. Už jdu. Proč ten ustrašený výraz, mé dítě? Neublížím ti. Podej mi ruku. A teď? Cítíš moji ruku? Prsty. Žíly pod kůží. V tomhle věku bývají ruce studené jako led. Přece jen je těch 216 let snad. Ale co tu plácám? Chci říct 670. No, ano, asi bych měla už jít. Co jsem to vlastně ještě chtěla? Už si vzpomínám. V Johanově černé tašce pod postelí je skicář s kresbami, které ti včera ukazoval. Chce je zničit. Pokus se mu to vymluvit. Byla by to škoda. A ještě jedna věc. V té brašně ukrývá také svůj deník. Přečti si ho. To je dnes nečas. Středa 22. července. V posledních dnech se necítím příliš dobře. Nic vážného, ale příjemné to není.
Omlouvám se, že vás ruším v práci, ale již několik dní přemýšlím o způsobu, jak vás oslovit. A nakonec jsem se rozhodl pro osobní návštěvu. Mé jméno je von Merkens, baron von Merkens. Borg. Jak jistě víte, tento ostrov mi patří. Obývám zámek na severním cípu ostrova. Mohu vás s vaší paní pozvat k našemu stolu na pátek večer? To je od vás velice laskavé. Bude to jen skromná večeře, ale mohu nabídnout dobré víno a zdejší losos je vyhlášený. Patrně ano. Tak nashledanou. Abych nezapomněl, se ženou k vám chováme velký obdiv. Troufám si říct, že jsme vašimi vřelými obdivovateli. Pondělí 27. července. Horký a parný den. Stále se po nemoci necítím nejlépe. Vidíš tu podlitinu? Musíš být opatrnější, můj drahý, nebo to skončí katastrofou. Nepamatuješ si, jak jsem šla na večírek a měla na sobě ty brokátové šaty a potom jsem měla problém si vlasy znovu upravit a zapomněla jsem si rukavice. Musím se ti s něčím svěřit. Ukážu ti dopis, který mi přišel. Byl ve včerejší poště. Je v něm tohle. Vy nevidíte nás, ale my vás ano. Mohou se dít strašlivé věci. Sny se stanou skutečností. Konec se blíží. Prameny vyschnou a zbylé tekutiny svlaží vaše rozpálená alabastrově bílá stehna. Tak bylo rozhodnuto. Udělalo se mi z toho slabo, když jsem to četla. Tvé ruce jsou tak horké. Nemáš horečku? Pokaždé, když mám jít na schůzku s tebou, jsem tak rozrušená. Není to zvláštní? Celé odpoledne jsem jak ve snách. Vše mi připadá tak neskutečné a bezvýznamné. Pomůžeš mi rozepnout šaty? Vždycky se mi zasekne zip.
silný vítr. Vidíte, že ano. Tady to musí být pro malíře ideální místo. Jste tu nějaký čas žil. Pachatel se vrací na místo činu, aby spáchal nové zločiny. Vypadáte unaveně. Měl byste se šetřit. V našem věku je opatrnost více než na místě. Mladí vydrží daleko víc. Věřte, vím, o čem mluvím. Jmenuji se Hildebrand, kurátor. Zkoumám duše a vynáším je na světlo. A co vidím? Nechci vás poučovat, chci říct, konec konců, vy jste umělec. Jste znalcem lidského nitra, je to znát z vašich portrétů a autoportrétů. Proč si mě prohlížíte? Zlobíte se? Nebo znepokojil jsem vás? Něco vás trápí? Schlapněte! Buďte sticha! Budu potřebovat další peníze. Ty, co jsi mi dal, jsou téměř pryč. A musím zaplatit účet v obchodě, až pojedeme na pevninu. Dlužíme 176,50 a taky za mléko. Ne, nedávej mi ty peníze jen tak. Musíš se podívat na naše účty. Je to důležité, alespoň pro mne. Takže tady. Dal jsi mi 503. A pak si mi koupil ten plét. Nebyla to zrovna levná záležitost. Ale hezky mě hřeje, když nejsi na blízku. A pak ten velký nákup potravin. Museli jsme koupit mouku a cukr, nějaké konzervy. Vyšlo nás to přes 200, přesně 219 korun. Pak moje kapesné, olej a řetěz na mé kolo, baterie do rádia a škrabka na brambory, pak mýdlo, prášek na praní a pilníček na nehty. Potřebuješ nový kartáček na zuby, ten, co máš, je v příšerném stavu. No, jak myslíš? Pak 50 korun za dárek pro tvého chlapce a 75 RS za známku. To dělá celkem 500 korun, takže zbývá 7,36. Prosím, přepočítej si to. Jsme v pátek pozvaní na zámek. Ano, já vím. Odkud to víš? Dobrý večer. Dovolte, abych vám představil svou choť Kory. Jsme rádi, že jste přišli. Vítejte. Moje matka hraběnka von Merkens. Můj bratr Ernst. Je mi ctí. Velice mne těší. A tohle je archivář pan Lindhorst. Rád vás poznávám. Jsem jedním z vašich velkých obdivovatelů. A tohle je pan Hildebrand. Je mi ctí. My už jsme měli tu čest. Co si dáte k pití?
Můžete začít servírovat večeři? Kdo si dá polévku? Vždycky jsem chlechní, že raději ani nevychází ven. Zůstávám mezi chladnými zdmi za půjčí a snažím se nějak zabavit. Jak dlouho, že to jste? Měla jsem za to, že teprve pár měsíců. Jak teď čas letí? Je nám opravdu ctí mít vás za sousedy. Bylo to něco akrý. Jsme toho o vás slyšeli. Až nepříjemné. Já jsem se s tím nedokázala. To příšerný sluha, ale dělat si nejlepšího si bratr nemůže dovolit. Ale to není jeho vina. Vezměte prosím na vědomí, proč je... Nakonec jsme se zde usadili natrvalo. Dříve jsme hodně cestovali. Cestujete rád? Já to zbožňuji. Neznám nic tak podnětného. Alma je neobvyklé, ale hezké jméno. Jsem zcela neschopný agrese. Jistá byrokratická touha po odvetě. Mající požitek z ustavičného ponižování. Máme své tesárky stále ostré. To jistě teď bude ta historka o tom obrazu. Před lety jsem koupil obraz od jednoho dosti známého malíře a v mysli mi utanul jedinečný nápad pověsit tento obraz vzhůru nohama do salonku a pozval jsem na návštěvu umělce, jenž tento výtvor stvořil, spolu s přáteli, kteří ocení vydařený vtip. Co jsme se tehdy nasmáli, bylo tak popukat. Rány se nikdy nezahojí, hnis nepřestane vytékat. Infekce je chronická, dokonce nezbývá mnoho času. Záleží na tom, jak silné máte srdce. Stále ztrácím váhu. Projezdila jsem celý svět, radila se s odborníky. A najednou to ustaví. Třeba teď v létě. Ale pak to začne na novo. Manžel si myslí, že je to psychického rázu a že to způsobilo, jak jsme přišli o majetek. Protože jsem rodinné jmění, všechno je to moje vina, jsem bídák, svojí nečestností. Co dělá lid host u našeho stolu? Proč prostě všechno neprodáme a neodejdeme? Je to vina, moje vina, moje vina. Všechno tohle utrpení, to já za to můžu. Křičela k čertu s těmi vašimi medikamenty. Nelepší se to. Je to všechno k ničemu. Musíte mě operovat, vyříznout to ven. Samozřejmě. Jsem už stará bába. Musí to mít jednou konec. Pousmál se ten hlupák profesor a víte, co mi na to řekl? Povídá, ne, hraběnko, o nějakém konci nemůže být vůbec řeč. Ano, máme děti, dva chlapce, ale nežijí tu s námi. Pečuje o ně jejich strýc. Myslím, že jsou vám velice oddáni. Vy znáte Veroniku Foglerovou, vidíte, že ano. Doneslo se mi, že je to neobyčejně půvabná žena. Veronika Foglerová je neskutečně okouzlující. Setkali jste se někdy? Ne? Ta večeře je výtečná. Jaká nenávist v těch očích. Fredriku, ty kaktusy, které si dal zasadit před domem, se mi nelíbí. Jsou příšerné, udělej s tím něco, ano? To je neskutečné, opravdu. Snad se mi to zdálo. A já si myslím, že je to opravdu vynikající nápad. Ale ne, no tak, nic. Tak se neměl by si vrátit. Nebudete tomu věřit. Proto neskutečné. Ale ta tma tomu dodala takový mystický okamžik. Ne, já se těším, velice se těším, až všecko vykvete. Může, pojďme se přesunout do knihovny. Bude káva. Šálek kávy nám udělá dobře na žaludek. Pomůže nám správně strávit večeři. To bude příjemné. No tak, pojďme do knihovny. Pojďme, pojďme. Teď co máte v plánu na zítřejší den? Nechtěla byste mne doprovodit na ranní procházce po pobřeží? Prosím? Pojď, půjdu. Dobře. Ano, půjdu, prosím. Posaďte se, kam se vám vrátí. Jistě? Malý moment. Takhle jsem podivnou osobu. Prosím. Naháno, ale jste laskavý. Koktal jsem. No to je od vás milé. Pár neso. Dámy a pánové, věnujte mi pozornost. Prosím, dovolte, abychom vám předvedli malé loutkové divadlo. Můžeme zhasnout? Děkuji. Vážení hosté, vlastně naši vzácní hosté. Pojďte, pojďte. No, tak. No.
hudba. Kouzelná flétna je skvostné dílo. Dovolte, abych vám to dokázal. Tamino byl ponechán svými společníky uprostřed noci na ponurém nádvoří chrámu moudrosti. A mladý jinoch v hlubokém zoufalství volá: O věčná noci, kdy tvá moc skončí, kdy se paprsky světla znovu dotknou mých očí. Na smrt chorý Mozart znal skrytou sílu těchto slov. A sbor s orchestrem mu odpovídá. Brzo, brzo, mladíku. Nebo nikdy. Nejimpozantnější a možná snad nejvíce vzrušující hudba, která kdy byla zkomponována. Tamino se táže. Žije ještě Pamina? Neviditelný sbor odpovídá. Pamina, Pamina stále žije. Zaposlouchejte se do tohoto nelogického, za to brilantního rytmu. Pami. Na. Pami. Na. Není to jen jméno mladé dívky, ale i magická formule, zaklínadlo. Ve zkratce prostý, avšak bravurně promyšlený text. A k tomu tak vysoce umělecky vyjádřený. Souhlasí se mnou náš mistr? Promiňte, říkám si mistr, neboť neznám vhodnější pojmenování. Na mé práci není nic samozřejmého výjima nutkání jí dělat. Ačkoliv na mém vzhledu není nic ojedinělého, jsem označován za něco mimořádného. Jako telátko z pěti kopítky, monstrum. Nikdy jsem o toto označení nestál a to stále platí. Nestojím o to ani nyní. Megalomanie? Ano, občas cítím, jak se o mě pokouší, ale věřím, že jsem vůči ní imunní. Stačí, když si uvědomím, jak malý význam má umění v dnešním světě, v němž žijeme. A to mě vrátí na zem. Nicméně nutkání přetrvává. Tak mluví skutečný umělec. Opravdové vyznání. Jaké hrdinství, jaký ostrov tip. Připijme nyní našemu umělci, nejen géniovi, ale i mysliteli. Promiňte mi to, lépe to nedokáže vyjádřit. Rozkvetlá růže do vašich vlasů. O bože, poranila jsem vás ve tváři. Ukažte, vy krvácíte. Tady je můj kapesník, nebojte se, je čistý. Nebojte se, na to se neumírá. Nešiko. Nechte mě. Uklidni se. No. Moc si toho vypil. Pojď, půjdeme. Moc nespí, proto mu to pití tak vlezlo do hlavy. Pojď, na čerstvý vzduch. Budovy zámku pocházejí z 15. století. V držení rodiny je od konce století 16. Možná jsme vás malinko rozrušili, žijeme zde tak osaměle. Nesmíte si to tak brát.
Ale zdržíte se ještě, vidíte. Corin, zámek nevypadá posetmění tak děsivě, co říkáš? Ne, ve tmě ne. Oh, můj podvazek. Otočte se, pane Hirbrante. Kam se poděl Ernst? Ernst, jste příteli? Vzal jsem to jinudy. Je mi trapně, že je zámecký park v tak bídném stavu. Před 10 lety byl turisty vyhledávaným místem. Málo kdy se políbíme, a proč vlastně? Líto. Tady byly překrásné květy. Proč se tak málo líbáme? Tady, přesně tady na tomto místě. Jedna věc mě opravdu k smrti nahání hrůzu. Potkal jsem podivnou osobu. Povídáme si spolu a on se ke mně z ničeho nic otočí a udeří mě vstekle do tváře. Měl mrtvolně bledou tvář, oči mu planuly nenávistí. A já nic nechápal. Udělalo se mi slabo a z nosu mi crčela krev. Vykoktal jsem ze sebe pár nesouvislých omluv. Byl jsem tak rozrušen, a když ten muž zmizí, tam se sám sebe. Stalo se to zrovna. Jak může být něco takového? Nenávistný. Vůbec nechážu, že tam děláš. Proč mi uhodl? Tak přece odcházíte? To ne. Musíte vidět, kam jsem pověsila váš portrét Veroniky Foglerové. Almo, drahá, pojďte s námi. Usnula. Nech mi ji odpočívat. Ne, já nespím. Chceš jít s námi? Tak pojďte, oba dva. Bude to jen chvilka. Almo, uvidíte něco neobvykle krásného, jež vzešlo ze štětce vašeho muže. Tak to je on. Přímo naproti mé postele. Dívám se na ní každý den, když vstávám i ulehám. Ten obraz se stal součástí mé samoty. Zbožňuju ji. Jak dlouho jste byli spolu? Promiňte mi tak osobní otázku. 5 let. Opravdu? On vám o tom řekl? Miloval ji, že ano. Netřeba se ptát. Byl to tenkrát velký skandál. Ale je to tak romantické. Žárlíte? Neřekla bych. Můj manžel je žárlivec od kosti, ale také báječný milenec. Tady, koukněte na tu modřinu. To je pozůstatek pokusu o zblížení s jiným mužem. Věčný zdroj obnovené touhy. Otřepané, avšak pro mne je stimulující. Brzy si budu muset najít něco jiného, toto znamení nevydrží na věky. Pomůžete mi? Almo, nehněvejte se na mě. Dělala jsem si jen legraci. A nemístný žert, vidíte. Pojďme dolů za ostatními. Koupila jsem si docela velkou část vašeho manžela. Že ano? Objevila jsem ten tvůj deník. Při jeho čtení mě jí malá hrůza. Počkej, nech mě to dokončit. Chci, abys věděl, čeho mám v posledních dnech plnou hlavu. Nemohu se zbavit pocitu, že se něco stane, něco strašného, ale nedokážu přesně říct, co. To ale neznamená, že tě chci opustit. Ne, neuteču od tebe, i když se tolik bojím. Oni nás chtějí zničit. Chtějí tě mít jen pro sebe, ale dokud jsem ti nablízku, nebudou to mít tak lehké. Joane, neopustím tě, ať už o to budou usilovat jakkoliv. Nevzdám se tě, zůstanu dokud. Joane, řekni něco. Thank you.
Hodina vlků. Slyšíš to ticho? Ano, je tu ticho. Kde jsou ty doby, kdy jsem mohl v noci spát? Hlubokým, bezesným spánkem. A probouzet se. Beze strachu. Almo? Ano. Jsi unavená? Ne, není to tak zlé. Každou noc se trváváme vzhůru až do úsvitu. Ale tato hodina je nejhorší. Víš, jak se jí říká? Ne. Naši předkové jí říkali hodina vlků. Je to hodina, kdy nás nejvíc zemře a nejvíce dětí se narodí. V této době k nám přicházejí noční můry. A když procitneme? Máme strach. Máme strach. Co je ti? Ale to nic, jen jsem si vzpomněl na něco z mého dětství. Jo. Měl to zvláštní způsob potrestání. Zavírali mě do šatníku. Bylo tam hrobové ticho a děsivá tma. Byl jsem skoprnělý hrůzou. Kopal jsem a tloukl do dveří. Řekli mi, že v té skříni žije skřítek, který okusuje zlobivým dětem prstíky na nohou. No a poté, co jsem se uklidnil, uslyšel jsem v koutě nějaký šramot. Myslel jsem, že nastala má poslední hodina. V nepředstavitelné panice jsem začal zběsile šplhat po policích s krabicemi a pokoušel jsem se dostat nahoru. Všechno se pode mnou bortilo. Neudržel jsem se a spadl dolů. Mával jsem kolem sebe divoce rukama a snažil se od sebe odehnat ty malé nestvůry. S neutuchajícím strachem a prosil o odpuštění. Konečně se otevřely dveře a já měl dovoleno vyjít ven. Na světlo. Otec mi povídá, matka říká, že žádáš o odpuštění. A já na to ano, prosím. Prosím, odpusťte mi. Připrav kanape, povídá pak. A já šel do otcovy pracovny a navršil na zelené kanape několik podušek. Pak jsem přinesl rákosku a sundal si kalhoty a přehnul se přes ty polštáře. Pak otec povídá, tak kolik ranci zasloužíš? Odpověděl jsem, co nejvíc. A pak mě začal bít rákoskou. Tvrdě, ale tak, abych to snesl. Když skončil, šel jsem za matkou a zeptal se jí, odpustíš mi, mami? A ona s pláčem říká, ovšem, že ti odpouštím. Natáhla ke mně ruku a já ji políbil. Almo, posloucháš mě? Spíš? Ne, nespím. Je tu takové ticho.
Je zvláštní, když není slyšet ani moře. Nahání mi to. Hrůzu. Obklopuje nás ticho. A moře je tak klidné. Ty pláčeš? Ne. Myslím na dítě. A tu tichou, tísnivou temnotu. Jakoby neměl už nikdy nastat den. Neboj se. Vezmi mě za ruku. Hned je mi lépe. Vzpomínáš si, jak jsem jednou přišel domů a řekl, že mě uštkla had? Ano. Nebyl to had. Nebyl to had? Myslel jsem si, že to nikdy nikomu neřeknu. Musíš mi to říct. Ale necháš si to pro sebe. Ano. Přísahám, nikomu nic nepovím. Ty strmé útesy, kde je velká hloubka. Byli jsme tam začátkem léta, vzpomínáš? Ano. Thank you.
Určitě si zamkla. Ano, dvakrát jsem to kontrolovala. Dobrý den. Promiňte, že ruším, omlouvám se. Vypadá to na bouřku. Měl jsem cestu kolem, tak jsem si říkal, že zaskočím na kus řeči. Přišel jsem vám předat vzkaz. Smím se posadit? Nezdržím se dlouho. Mám vám vyřídit pozvání na zámek. Pořádáme malý večírek. Nic okázalého, jen pro rozptýlení těchto nebohých lidí, kteří jsou po celý rok zavřeni mezi zdmi zámku a užírají se navzájem. Jak říkám, bude to jen malá sešlost. Ale myslím, že by vás to mohlo zajímat. Bude tam Veronika Foglerová. Jste srdečně zváni. Tak to bychom měli. Tak já půjdu. I ještě jedna věc. Je to den dva, co jsme s Merkensem diskutovali o vaší ochraně. Víte, proti všem těm titěrným nebezpečím tohoto ostrova. No, vzkaz jsem vyřídil, takže půjdu. Naschledanou. A doufám, že se uvidíme na večírku. Schovej někam tu zbraň, prosím. A proč? Co chceš dnes dělat? Vypráví mi o Veronice Foglerové. A co bys chtěla slyšet? Trvalo to mezi náma 5 let. To přece víš. Když se to provalilo, byl z toho velký skandál a pak to utichlo. A skončilo to. Ale v deníku píšeš něco jiného. Má posedlost Veronikou se stala mukami pro nás oba. Pronásledoval jsem ji na každičkém kroku a žárlivě za ní slídil. Myslím, že má vášení podněcovala, ale vždy byla netečná a nerozhodná. Často to skončilo děsivými scénami beze smyslu a důvodu. Stěhovali jsme se z místa na místo ve snaze uniknout její rodině a právníkům. Pusť to! Řídili jsme se slovy z Bible, že muž a žena jsou jedno tělo. A pak přišel její manžel a odvedl si ji. A já jsem skončil sanatoriu. Několik let jsme se neviděli. Jednou si mi řekl, že máš na mě rád to, že mě Bůh stvořil z jednoho celku. Že mám ucelené pocity a myšlenky. Říkal si, že je podstatné, že existuje někdo, jako jsem já. Znělo mi to tak hezky. Byla jsem tak šťastná. Hodně jsem se zmýlila. Ničemu nerozumím. Nechápu to, nevyznám se v tobě. Mám hrozný strach. Myslíš, že tu chci zůstat a možná se nechat zabít? Myslíš, že chci sledovat, jak prahneš po té ženě? Jak mluvíš s absurdními přízraky, jak jsou mi neustále v patách? Ale zůstanu tu. Vstávej, zvedej se.
Díky dveřím. Vyjdi ven. Už není tma. Uvidíš na cestu, tak běž. Jaké milé překvapení, moc ráda vás zase vidím, vítejte. Pomozte mi prosím s tím podnosem, opatrně, děkuji, je to moje večeře, víte? Ten světák Lindhorst říká, že staré coury mají neukojitelnou touhu neustále plnit své žaludky. Opravdu si nic nedáte? Hm? Neměl tu dnes být nějaký večírek? Pokud vím, tak ne. Ne, ne, neodcházejte. Pomozte mi s punčochami, prosím. Rád se mě dotýkáte. Cítím to. Nerozumím vám. Veronika Foglerová přijela. A jedině já vám mohu prozradit, kde teď je. Vidíte ty nohy, můj drahý mistře? Viděl jste někdy mladší a pevnější chodidla? Podívejte se pozorněji. Vidíte tu patu? Tak hladkou a jemnou. Ty silné prsty a pěkně tvarované nehty. Políbte mi nohu. Udělá vám to dobře. Ano, to je ono. Dobrá tedy. Povím vám, kde teď je. Zkuste galerii v západním křídle. Před 5 minutami tam ještě byla. Promiňte, myslel jsem... Neomlouvejte se, drahý přítel. Vy jste tu vždy vítán, máte naprostou volnost. Buďme upřímní. Hledáte Veroniku Foglerovou. Než se s ní setkáte, bych měl patrně zmínit, že mi bývala několik let milenkou. Svěřila se mi se všemi detaily vašeho společného soužití. Věřte, že je to pro mne bolestné. Budu stát v záhlaví vašeho lože. Jediné slovo, jediný polibek a pohyb vašich těl nic mi neunikne. Prosím, následujte mě. Jen má žárlivost. Prosím, odejděte. No ovšem. Samozřejmě. Půjdu tedy. Thank you.
Pan Kreisler je mistrem svého nástroje. Nenechte Veroniku již déle čekat. Od rána se nemůže setkání s vámi dočkat. Je půvabnější než kdy jindy. Můj manžel trpí. Zžírá ho žárlivost. A na vašeho společníčka je žalostný pohled. 3 výstřely. Jeden z nich se stal osudným. O, blažená to hudba. Sundám si klobouk, abych lépe slyšela. Přestože ona tvrdí, že je to všechno syntetické. Je to obyčejný klích, mě neobalamutí. Však víme, jak to chodí, že? Uvidíme, zda je váš zjev vyhovující. Jste tak bledý, drahý příteli, to je pohled. Modré rty, jako byste jedl borůvky, musíme s tím něco udělat. Posaďte se, uvidíme, co se s tím dá dělat. Tak. Výrazná křivka vašich rtů a smyslně plný spodní rt je tak dráždivý. Oči máte opuchlé a zarudlé, tohle vám uleví. Tak, můj drahý. A teď zvýrazníme oční linku. Vydržte. To je ono. Trocha svěží barvy vašim lícím neuškodí. Tak a co dál? Tady. Vezměte si můj župan. Padne vám jak ulity. Počkejte. K takové příležitosti se víc hodí tohle hedvábné pyžamo. Parfém? Ne? Dáváte přednost přirozené vůni, no ovšem. Každý má svou charakteristickou vůni, přesto trocha parfému neuškodí. Věřte mi. Podívejte se do zrcadla. Jste to vy? A zároveň to nejste vy. Ideální předpoklad pro milostné setkání. Pojďte. Tudy. To jsou její dveře. Dostanete, po čem toužíte.
Co to má znamenat? Ne. Ne, nevšímej si jich. Nevšímej si jich, no tak. No. Děkuji. Hranice byly překročeny. Zrcadlo bylo rozbito. Avšak co odráží jeho střepy? Kdo mi to řekne? Ano, třikrát vystřelil. Jedna kulka mi poranila ruku, dodnes tam mám malou jizvu. Stuhlá hrůzou jsem se skácela k zemi a zůstala nehnutě ležet. Slyšela jsem jeho kroky, jak chodí sem a tam kolem domu. A pak se rozběhl po pěšině. Stala jsem a šla dovnitř, směla ze sebe krev a ovázala si ránu. Ukryla jsem zbraň, sedla si a čekala. Byl pryč několik minut. Pak se přihnal zpátky. Schovala jsem se před ním. Měl šílený výraz ve tváři. Chodil sem a tam po pokoji a nahlas si povídal. Pak otevřel svůj deník a začal psát. Psal několik hodin. Časně ráno si zbalil brašnu a odešel směrem k lesu. Vydala jsem se za ním pro případ, že by se zranil. Johane? Vidíš mě? Johane?
Johana. Vím, kde ho najdete. Pojďte. Zavolejte na něj. Johane! Johane! S jednou věcí si lámu hlavu. Spěcháte? Ráda bych věděla tohle. Je pravda, že žena, žijící dlouho ve svazku s mužem, se nakonec s tím mužem stotožní, chci říct, když ho vroucně miluje a pokouší se myslet a dívat se jeho očima, že to může zcela změnit její osobnost. Proto jsem začala vidět ty přízraky. Nebo opravdu existují? Kdybych svého muže milovala méně a nestarala se tolik o všechno to, čím je obklopen, byla by větší šance zachránit jej? Nebo jsem jej naopak dostatečně nemilovala a to vyústilo v moji žárlivost? Proto ti to kanibalové, jak jim říkal, nám způsobili tento zármutek? Byl mi tak neskutečně blízký. Tu a tam to vyšlo i z jeho úst. Říkal to s takovou jistotou. Kéž bych s ním mohla zůstat navždy.
Je tolik věcí k zamyšlení. Tolik otázek. Je těžké najít cestu, osvobodit se z těch pout.